Pak tady máme jednu fotku z oslav, kterou jsme pracovně nazvali Brno v Praze. Jo, je tam Láďa Krejčí, je tam Daniel Křetínský, je tam František Čupr. Je to tak, že to jsou tři Brňáci. Jo. Petře, v tomto ohledu se chci zeptat, jestli to náhodou není cesta a směr pro tebe. Sparta. Ty vole. Ty vole. Já tě... A jestli by třeba nemohla být třeba Brno jako rezerva Sparty třeba? Teda čekal jsem to hodně, ale jako tohle samozřejmě je nesmysl. Proč? Ne. Jsou taky Brňáci. Ani o to nestojím, je to prostě klub, který já jsem od malička vychovávaný, stejně jako Baník Ostrava, takový věčný rival. A určitě ani o to nestojím. Je dobře, že Sparta existuje, že nám dává ty motivace pro ty fanoušky v na našich stadionech. Myslím, že to má takhle po celé republice. A je dobře, že se jí daří, protože pak, když je porazíš, tak jsi na to dvakrát tak pyšnej. Třeba v těch menších klubech, to je jako pak krásný, ale je to rival, já nemůžu jít nikdy do Sparty, to je prostě... A já jsem mohl jít vlastně do Sparty jako mladej a do Baníku taky jako mladej, jako samozřejmě, když jsem hrával. Takže obě jsem nabídky odmítl a prostě jsem tak vychovaný, takže Brňákům to je spíš o tom, že pracujou pro ten klub dobře. A to není skákání, to je prostě realita, když získávají tituly, takže v tomhle tom, a Laďovi Krejčímu to strašně přeju, protože vím, co to je za člověka, takže v tomhle tom ohledu, akorát já tě opatrnej, když se třeba zase poštěstí dát Brnu góla, tak moc se neradovat a je tam trošku ta pokora. Tady ta fotka trošku mě sere, ale se přiznám, ta fotka, nebudu vás kluci, ale udělat se to museli, to je takový to jakoby rejpání, který si myslím, že se dá snést, máte ale štěstí, že jste nikoho nepotkali. A ještě co ta benzínka? Ta benzínka byla taky někde u Brna. Jo, to je u Brna, já vím to. Existuje ještě? Existuje určitě, akorát se tam myslím něco ztratilo. Ale on to asi pan Čupr rád dolepí. Kdo z vás tří z té fotky je největší Brňák, jako srdcem? Asi ten Láďa. Jo? No jasný. Když ho posloucháte, on neopustil svoji brněnštinu, on mluví pořád stejně jak Petr. Já se snažím mluvit, ale lidi mě to nějak, oni mě nerozumí, jo. No. A on nám to neustále připomíná, že je z Brna. Já třeba jako Brňák jsem, navždy budu. Na druhou stranu odmala jsem fandil Spartě a třeba můj bratr hrává na srbské. Chodíval jsem tam každých 14 dní na jeho zápasy, takže ta emoce tam je. Aha. A na druhou stranu prostě Sparta je srdeční záležitost. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.